Dovoz Karlín. Jo, přesně tak. Ano, my vám seženeme jakékoliv auto si budete přát. Rodinné auto, malé, velké, nové nebo už ojeté. Heleďte, seženeme vám klidně elektrické, pro nás není nic problém. A bacha, milostivý pane, všecko za vás prověříme. Podívejte, u auta to máte jako u vody. Než do něčeho skočíte, musíte vědět, co je pod hladinou. Ano, my vám seženeme jakékoliv auto si budete přát. No, ten je dobrý, ten je šikovnej. Ale není to čochtán. Pane Karlíne, kde jste ho sebral, toho si nechte. To je paráda. Výborný. Prověříme. To víte, u auta to máte jako... Já už žádný nemám, už taky nemám. Než do něčeho skočí. A teď to řeknu já. Dovoz Karlín, auto bez starostí.